Mladíci. A jeden malý. Špatné. A je hrubý. Dědečku, nechcete pomoct? Až s tím. Jo, klidačku. A kam běžel? Ne, tam. Tam? No, za ním. Za ním. Co sobě myslí? Děkuju aspoň, ne? Ha! Neděkuju! Jdi pryč! Jdi pryč! To je polovina. Co to je? Hej, na to! Ahoj parkouristky a parkouristi. Já jsem Naty a vedle mě sedí můj kámoš Marek. Oba dva skáčeme v parku asi půl roku. Tak ukážu vám nějaký triky, na kterých budeme natáčet tutoriály. Já vám řeknu jejich jména a to asi vše, ještě, že se jmenujeme Life is the Parkour. Když skáčeme přes zítky, tak se jmenujeme Life is the Parkour Orange. A když normálně flipy, tak Life is the Parkour. Je tam obraz? Tak jedem.